Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview a v dnešním díle jsem tady s motokrosovým závodníkem, endurákem, teď už i dakaristou a velkým srdcařem pro motorky, hlavně skvělým člověkem Járou Romančíkem. Čau Járo. Ahoj, ahoj. Mám tady osobu, která v mém motoristickém životě mě podporovala a vlastně bez ní bych to nikdy nedotáhl tam, kam jsem to dotáhl. A jak v motoristickém, tak i v prostě životním, pracovním. Takže já bych chtěl hrozně moc poděkovat panu Šilhánkovi, který mě naučil vydělávat peníze, naučil mě jezdit na motorce a pomohl mě se postavit na vlastní nohy. Takže bez tady toho člověka já bych dneska nemohl mít to, co mám a nedokázal bych to, co jsem dokázal. Zdravím vás lidi. Tak hele, začínám aktualitou většinou, teďka se dal Dakar, tak můžeme začít klidně tím, než se dostaneme k tobě samotnému a tvý nějaký historii. Jak jsi se dostal k tomu, že pojedeš na Dakar? Je jasný, že jsi endurák, závodník celý život, ale že jsi se dostal třeba až v tomhle věku, když to tak vezmu, k tomu, že by si chtěl jet takovýhle velký závod, který je i docela drahý. Tak já jsem to měl už v hledáčku docela dlouho, jelikož jsem už vodil závody motokrosu na nejvyšší úrovni, závodu endura na nejvyšší úrovni a tohle to byl vlastně takový můj poslední krůček v těch offroadových motorkách a chtěl jsem si to vždycky splnit, vím, že to je nejtěžší závod na světě a teď, jak jsem tam byl, tak opravdu je a chtěl jsem si to splnit a chtěl jsem to dojet. A to se mi to teda nepodařilo, ale už jsem tam byl, získal jsem nějaký cenné zkušenosti a samozřejmě jsem připravený do toho jít znova. No. A jakým způsobem to fungovalo? Ty tam nemůžeš jít asi sám za sebe, nebo je to hodně drahý, ty jsi se spojil s nějakým týmem. Jak to bylo? Oslovoval ty si ty lidi, pod kterým aby si mohl jít, nebo oni oslovili tebe? Tak Ervi mě oslovil už před 5 lety, ale tím, že já jsem věděl, že ten závod je dost náročný psychicky, tak jsem mu řekl, že ještě brzo na mě. Že opravdu tam člověk fakt jako jede na místa, kde opravdu tam jako může zemřít. Takže to není žádná sranda. Já jsem věděl, že jsem byl ještě vyblázněný kluk a tu hlavu jsem neměl úplně srovnanou. Takže jsem čekal na ten správný čas a vlastně loni tady jsem si šroubuval převodovku, koukal jsem na televizi, sledoval jsem Dakar a říkám, hele Jaro, ty, jestli to chceš jako si to někdy zkusit, tak už je ten čas, že roky mi letějí, je mi 33. Letos mi bylo a říkám, jestli to chceš někam, se tam někam prokousat, někam se to dotáhnout, tak je to minimálně na 2, na 3 až na 4 roky, abys udělal nějaký výsledek, tak už bych jako bylo zapotřebí začít. Jako no. A takže jsem prostě, pak jsem se to dokoukal a říkám, hele, to zkusím, tak jsem obvolal pár lidí a zavolal jsem Honzovi Veselýmu, který dakaril 10x a který je vlastně můj mentor a ten mě v tom pomáhá úplně jako nejvíc. A řekl mi, že jedinou cestou, prostě, jak se to tam teďka zkusit, tak je zavolat Ervinovi Krajčovičovi a zkusit se dostat do jeho týmu. No. Ty jsi říkal, že jsi tady sledoval vlastně v televizi ten Dakar. Jaký to je, když si člověk představuje, dejme tomu, jak to tam vypadá asi v televizi a jaký to je ve skutečnosti? Je to jako stejně super, jako když na to koukáš v té televizi? Je tam samozřejmě rozdíl jako blázen. Nicméně ten prostor, to zázemí, ty bivaky, to všechno v té televizi jakoby úplně není. A když tam člověk je a vidí ty ohromné týmy fabrický a veškerý to zázemí, jaký tam má a ty lidi kolem sebe, jo, kolik je tam mistrů světa, jak v autech, v kamionech, prostě ve všem. A všichni jsme tam po jedné hromádce a v vozovkách se tam nikdo na nic nehraje a všichni jsme tam jako taková rodina celá, která to objíždí. Tak je to hrozně příjemný a to člověk jako v té televizi nevidí, takže to bylo takový moje velký, jako velký plus a se do toho jakoby dostat. A když jsem to zažil, tak jsem byl fakt jako tím okouzlený ještě sem a vlastně právě proto se tam chci i vrátit. A ze sociálních sítí hodně lidí třeba ví i to, že to stojí hodně peněz, vlastně tebe to stálo hodně peněz, musel si nějakým způsobem jako i poschánět. Jak moc těžký tohle pro tebe bylo? Je to hodně náročný, jo. A ten Dakar je prostě fakt jenom o financích. A já jsem se musel dokonce i 500 000 zadlužit, abych to nějak prostě se tam vůbec dostal.
když jsme nebo sestřenka mi udělala sbírku, já jsem o ní nevěděl, sestřenka mi udělala sbírku a dneska za to moc děkuju, protože tam se vybrali tak nějaký peníze, které mi teďka samozřejmě pomohly trošku snížit nějaký dluh. Ale je to boj, no, je to prostě sport a je to jenom o penězích, o ničem, v uvozovkách o ničem jiným to není. No. Jako když člověk má peníze a má nějakou rychlost, tak si to může obět všechno, ale pokud člověk nemá peníze a má rychlost nebo něco, tak se tam stejně nedostane. Mm-hmm. A jakým způsobem vypadala tvoje příprava? Ty celý život závodíš, měl jsi přípravy na motocross, na enduro, jakoby těžký přípravy. Je příprava na Dakar jiná a dá se udělat třeba i tady u nás, dejme tomu? Po fyzické stránce musím říct, tak to mě tady připravoval Martin Juske tady z Liberce. Je takový nakorbenec, který dělá crossfitový závody a je to takový jako parťák. My jsme si dobře padli do voka a ten mě jako připravoval a musím říct, že mě připravoval dobře. Cítil jsem se jako fyzicky fajn. Takže já jsem si jako myslel, že na to budu připravený fyzicky, když jsem nevěděl vlastně do čeho jdu. A dneska už to vím, že to bylo dobrý, samozřejmě to může být ještě lepší, ale špatný to nebylo, to bylo dobrý za mě. A jinak jako jsem se připravoval prostě klasicky jako na enduro, když se jela šestidenní, že jo, tak to bylo šest dní, tady jsem si říkal, je to šestidenní, ale dvakrát tolik, takže jsem si dával ty dávky trošku jiný, ale dalo se na to připravit fyzicky tady. Jezdecky je to trošku horší, protože zase je to o penězích, já bych musel odjet do Dubaje a trénovat prostě v té poušti a zžít se s tou motorkou v tom písku. Já jsem viděl vlastně první moje duny byly, když jsem se kvalifikoval na ten Dakar v Maroku. Tak to bylo první svezení dva dny v dunách a druhý velký duny byl teďka na Dakaru přímo. Takže to byla taková jako pro mě nová věc a nová zkušenost, ale na to, že jsem to jel jako poprvé, tak musím říct, že jsem se s tím popasoval docela dobře, docela mi to sedlo, i když tam bylo samozřejmě pár výstupů, párkrát jsem tu motorku zahrabal, párkrát jsem ležel na zemi v písku v dunách, kdy jsem řekl, že už tu motorku hrabat nechci ven, protože byla až po nádrž, jo. Takže prostě jsou to věci, které jsou fakt jako náročné psychicky, jo, hodně psychicky, pak samozřejmě fyzicky, že to taky vysílí, ale abych se vrátil k té fyzice, tak si myslím, že jsem byl na to připravený dobře. A co se týká té jízdy na motorce, ty celý život sice sedíš na motorce, ale tady sedíš prostě 14 dní v kuse, nebo dejme tomu tvůj čas, který ty jsi tam měl na tom Dakaru, od rána, od 4, od 5, prostě do odpoledne. Asi to taky není úplně sranda. Dá se i na tohle třeba připravit? Na tohle toho? Taký pavijání jako, trochu. Jako aby člověk prostě, já to řeknu takhle, jo, jako připravit se na to tak, že ráno ve 4 staneš, dáš si snídaní, sedneš na motorku tady ode mě z hor, z Liberce a jel bych třeba do Hodonína, tam bych si natankoval nádrž a jel bych zpátky a pak bych teprve začal závodit, tak nevím, jestli by se ti to úplně chtělo takhle trénovat. Takže já jsem to bral tak, že prostě motorku mám rád, musíš teda jako za mě tu motorku fakt musíš mít rád, jo. Protože to jsou fakt takový jako dardy, že když ráno mi řekli, že máme 505 km přejezd, já jsem vlastně odstartoval ráno. Zjeli jsme z města a pak jsem měl 250 km rovně. Tam jsem zastavil na pumpě, dostali jsme benzín do nádrží, protože ta motorka vydrží zhruba 250 km. A odbočil jsem doprava a jel jsem z dalších 250 km rovně. Takže furt stálej plyn, tam máš omezenou rychlost, můžeš maximálně 120. Teď my tam máme takový senzor, který když ty se přiblížíš k té 120, tak to jenom prostě pípá. Jo? A když jedeš 115, tak to dělá jenom prostě jako píp, píp. A když se přibližuješ víc tý 120, tak dělá píp. Takže to by tě za chvilku byla hlava. Takže jedeš vždycky zhruba pod těch 115 km, aby to prostě nic nedělalo. A nesmíš tu rychlost překročit, protože to jsou jako penalizace a pokuty. Jo. A funguje ten přes, to tam jedete jako v bandě lidí, jedou ty auta, nebo jak tohle to funguje, nebo jedeš sám úplně tam? Ty vlastně máš svůj startovní čas, jako je na enduro. Postartuješ plácnu v 5.30, máš start, vyjedeš z bivaku, ale těch 30 motorkářů nebo 50 motorkářů, co bylo přede mnou, tak každý má svůj čas a je to prvních 10 je po 3 minutách, nebo prvních 20 je po 3 minutách, nebo prvních 15, teďka nevím, to je jedno. Ale to je jakoby ten závod, ale ten přes, když jedeš... No to je ono, ty ráno zůstaneš, ty máš nějaký svůj startovní čas, od kterého musíš odjet. Jo, a ten každý jezdec to dostane zvlášť, jo.
a ty dostaneš na tenhle ten, ráno vyjedeš v půl pátý, dostaneš svůj startovní čas a na tom papírku vidíš, že máš na těch 500 kilometrů třeba plácnu 6 hodin. Uh-huh. Takže na těch 6 hodin ty se musíš dostavit na start toho speciálu. A tam musíš být přesně, jo? Tam máš taky startovní čas, vyjedeš vlastně do hodin, tam musíš být takovým předstartovým prostoru, zhruba nejdřív minutu před, pak vyjedeš do toho startovního prostoru, tam máš dalších 15 minut a pak už jedeš vlastně na ten start a tam máš ještě svých 5 minut na přípravu a pak jedeš ostrých 400 km. Asi nedokážu představit, jako, a co ta motorka, jak to zvládá ta motorka, ty na ní jedeš 5 hodin v kuse a pak teprve na ní jdeš závodit, tak jako to si tam stihneš ještě vyměnit volej nebo něco podobného, nebo ne, jak je tam, to stavěný, ale, jako, že to nepřevezou, víš? Nebo? Ta motorka prostě, tady je daná, že ten volič se dělá každý den. Jo, za ten den maximálně najedeš zhruba, nevím, 10-12 hodin, jo, ne víc, spíš i míň, ale jsou tam extrémy, kdy se fakt najelo hodně, ale za ten den se prostě ten volej vymění, no, každý den ho měníš. A měl jsi třeba ráno, že jsi vstal a říkáš, ty já už nechci, nebo něco podobného? No, tak už se mi nechce jet tu dálku. Spíš jako já jsem, než abych řekl, jako, že nechci, tak jsem měl spíš takový ty, že doufám, že nebudu šroubovat a že se to chci užít, protože jsem vlastně, já jsem si neobjel žádnou etapu tam, abych vlastně něco nespravoval nebo nedělal plácnu, nebo se tam neválel pod motorkou, jako třeba na tom prologu, kdy jsem prostě upadl a byl jsem zalezlý pod motorkou a nemohl jsem vystrčit nohu, takže jsem se nemohl zvednout. Takže jsem tam zůstal nějaký čas, mával jsem tam na nějaký domorodce, který přišli a pomohli mi, abych se zvedl a pak jsem jel a nebo jsem prostě si nadělal do gatí a nebo jsem spravoval motorku vlastně, takže já jsem neměl žádnou etapu, abych si ji užil, jo. Abych vlastně i zjistil, jak jako na tom jsem, to mě úplně mrzí, jakoby úplně nejvíc ze všeho, no. A ty jsi měl docela dost problémů s tou motorkou, čím to bylo? Bylo to třeba, dejme tomu, nechci úplně říkat stáří motorky, ale nebo nějakým nachystáním, nebo jak je možné, že jsi měl tolik jako docela problémů? Ale je to technika. Motorka nová nebyla, to je jasný, na to nebyly finance. Já jsem starší motorku a dali jsme nový motor, takže jsme věděli, že po té mechanické stránce by to mělo být v pořádku, což jako bylo. Akorát ty komponenty další, které jsou na té motorce, ještě jako je prostě zapalovací cívka a celý svazek elektronický, tak ten už tam prostě nějaký čas byl a já si myslím, že celý ten problém byl hlavně v tom svazku. No. Takže elektrika, nejme. Elektrice, no. Je divný, že si pak jel s tím kamionem nějaké mojemu odešel i kamion. Vlastně to byla skoro konecí náhoda, že borec, takový nepálec, tmavší pleti a ještě vypadal jako Vietnamec, jo. Takže to byla taková rasa, kterou já jsem v životě neviděl. Tam jsem viděl poprvé. Ale sympaťák, musím říct, jo. Anglicky uměl, takže jsme trošku pokecali. Zjistil jsem, že vlastně on tam v té kabině žije, protože když jsem do ní vlez, tak on se v tom vaří všechno, takže tam bylo všechno mastný, prostě. A jako bylo to nepříjemný, ale pak jsem se na to zvykl, protože mi nic jiného nezbylo. Byl jsi rád, že jedeš. Přesně tak, byl jsem rád a ten smrad, který tam byl, tak jsem si pak sundal boty, tak tam to trošku... pak jezdil on s hlavou venku. ale takže nepálec byl takovýhle extrémista, byl zbrklej za tím volantem. Škubal s volantem, furt chvilku mi trvalo, než jsem si na to zvyk. Pak jsem se ho ptal, jako jestli kolik měl havárií a on řekl, že žádnou, tak jsem říkal, dobře, tak to zaplať pán Bůh. No a pak trefil nějakou díru. Já jsem zrovna koukal na telefonu, takže se nedával pozor na cestu. A trefil nějakou díru, z celý kamion nadskočil. No a zlomil hřídel převodovce, že z toho chcel volej a říkám, no, to není možný. Takže jsem měl takovouhle smůlu, no, jako prostě i takhle, no. Takže jsem se to tam vytrpěl a čekal jsem vlastně 4,5 hodiny u dálnice, než pro mě přijeli z týmu, protože kluci měli servis jenom dvouhodinový a přejížděli na tu maratonskou etapu. Tam spali ve stanu, takže to bylo takový složitější, takže čekalo, než oni udělali ty servisy, pak to tam zbalili, přijeli pro mě a když pro mě přijeli, já nevím, asi v 10 hodin večer, tak mi řekli, že to máme ještě 600 do bivaku. Takže já jsem říkal, to je ani možný, takže 600 km. Teď jsem si naložil motorku a prostě jeli jsme, no, těch 600 km tím kamionem. Přijeli jsme tam zhruba asi ve 4 ráno. No a já jsem samozřejmě spal po cestě.
A už jsem přemýšlel vlastně, jak opravit tu motorku, abych mohl startovat, protože jsem mohl vynechat jenom maximálně dvě etapy. A když bych vynechal třetí, tak už vlastně nemůžu jet, jo. A jak to tam funguje potom vlastně, když ty vynecháš dvě etapy, ztratíš nějaký ty časy, tak prostě startuješ poslední a už jedeš jenom tak, jako abys to dojel? No to jsem si jako myslel, ale dobrý je to, že ty dostaneš žulíka, vlastně ty můžeš vynechat maximálně dvě etapy. Jak vynecháš třetí, tak už končíš, už fakt nemůžeš startovat. Ale dostaneš žulíka, to znamená, oni ti dají takovou oranžovou nálepku přes číslo, že vlastně aby věděli, že ty už se jako nepočítáš do závodu, ale prostě jako jo, dá se tak říct, že se vlastně do toho závodu nepočítáš, nebo jako počítáš, ale máš, já jsem na to nastupoval, měl jsem 78 hodin ztrátu, jo, takže to už jako je jasný, že jsem vzadu. Ale jsi schopný se tam prokousat jednotlivýma dnama zase na to místo, kde ty by si mohl jet, jo. Takže já jsem vlastně startoval, protože ty jednotlivý dny se dělají, vlastně ty dojdeš den, kolikátej skončíš, tak tolikátej startuješ na další den, jo. Takže já jsem vlastně vyjel poslední a když jsem vyjel poslední a dojel jsem tu etapu, tu jednu, kterou jsem jako dojel z toho posledního tak místa, si byl někde tak jsem byl 33. A už jsem startoval 33. Jo, takže to, a to mě jako motivovalo, říká, jo, tak to je dobrý, že vlastně aspoň zjistím, jak na tom jsem, jak se můžu pohybovat, abych jako věděl pro tu svoji hlavu, na co mám a na co nemám, no. Akorát, že jsem furt šroubloval, nebo to, anebo vlastně, že jsem vlastně neměl ten, protože jsem si to jakoby nesplnil tady to. Takže když někdo, jako teoreticky, já nevím, jakoby ty počty těch výsledků, a když někdo jede 10 dní na prvním místě, třeba nebo do třetího, to je jedno, a ty poslední dva dny, nebo ty poslední třeba dva dny, dojede 20. protože měl nějakou poruchu, tak jak to má pak jako celkově? Ne, to by se sčítají časy z každého dne. Jo, takže potom celkový čas, jasně. Přesně tak, jasně. Jo. To by se sčítají časy z každého dne, ale když prostě vyhraješ 10 etap a tu poslední budeš 25. tak si dojel tu 25. ale tu jednu etapu, jo, nebo tu předposlední. Takže a tu vlastně, když ty poslední... ten jeden den nejedeš, promiň, teda, že ti do toho skáču, že když ty jeden den nejedeš, tak dostaneš, dejme tomu nějakou, jako... Teď máš 30 hodin prostě. 36 hodin. Těch pěti, co se to jede třeba. Ano, 36 hodin. 36. No, protože tam jsou penalizace a ty waypointy, které mineš. Jo. Ty, když mineš jeden waypoint, tak je, záleží teda, jaký je, ale některý je za 15 minut a některý i za 2 hodiny. Jo. A tam se penalizuje i rychlost, podle mě? Ne? Taky. Jak překročíš rychlost, protože máš speed zóny a vlastně jsou místa, kde to je nebezpečný, nebo ne nebezpečný, kde je to prostě mezi lidma, nebo jedeš nějakým mezi barákama nebo něco, tak tam mají prostě speed limit a tam jedeš třeba 30 nebo 50. To jsou někde baráky, ty pouští. Taky projíždíš třeba nějakou vesničkou a pak zase zmizíš někam, nebo když jedeš přes cestu, že jo, přes hlavní, přejíždíš ty poušti, se to taky stává hodně, tak prostě přejdeš tu cestu a pak zase dáváš. No. A co se týká té pouští, tak jako prostor na kochání tam není, to mi je úplně jasný, protože závodíte nebo to. Ale jaký to je tam vjet, to není jak tady to znáš třeba, ale vjet tady do lesa, že jo, to, ale tam vjedeš a prostě široko daleko prostě nic není, tak jak se ti v tom mělo třeba, měl jsi čas se rozhlídnout? Já když jsem měl tu nejdelší etapu, která byla tam, to bylo to 630 km, něco takového jenom v Dunách, ta dvoudenní, ta chrono, jsme spali v Dunách, tam jsme slavili svoje narozeniny, já vím. Tak to víš, že hele, tam máš prostě jako ten čas, a to je, protože tu motorku máš tolikrát zahrabanou a to je jako kdybych ti vysvětlil, jak kdybys teďka odsaď ode mě vyjížděl na Ještět, teď si ten Ještět nevyjel, tak se musíš třikrát třeba vrátit, vyjedeš ho a hnedka to přejedeš, tak jdeš zase z toho Ještěda dolů. Dole se podíváš a zase třeba nahoru, jo. Pak máš planinu, že zase si jedeš z toho Ještěda dolů a pak jedeš, já nevím, třeba 5 km jenom úplně rovně, jako vyschlá taková, jakoby, takový jezero třeba vyschlý. A pak zase z toho vyjedeš do těch dún a jako za mě to bylo nádherný, ale bylo to i hrozně jako v úzovkách některým jste byli hrozně nepříjemný, protože si říkáš, tady nikdy nikdo v životě nebyl. Ty tady to tady zahrabu nebo musím do motorka, už mě tady nikdo nenajde, jo? Jsou takové prostě myšlenky, že to je prostě wow, pecka, najednou ty krásu, tady bych nechtěl být, jo? Takže se bojíš, prostě je to jako fakt, jako je to úžasný, musí si to člověk zažít. No. A jak to funguje v těch dunách? Ty třeba z těch zadních pozic jedeš podle těch stop, který máš třeba před sebou, nebo se snažíš zvolit svoji stopu, protože v tom písku s tou těžkou motorkou to jako asi není úplně prdelko, když to nevyjedeš. Ale a samozřejmě
těch dunách se člověk orientuje hodně podle stop. Musí si to hlídat, ale jedeš hodně podle stop. Akorát je lepší vždycky jet mimo tu větou stopu, protože ten písek je nahoře trošku tvrdší. Jakmile jedeš v té stopě, tak ta písta stopa je měkká a už prostě už to má odpor a nejedeš jakoby tak rychle. No. Ale když tam před tebou jede 150 motorek a je to tam rozkašovaný zleva doprava, tak ti nezbyde nic jiného, než prostě nějak jet a nějak to jako přejet. No. Ale jedeš vlastně hodně v těch stopách. Samozřejmě si máš nějaký body, který si hlídáš tu navigaci, ale jedeš hodně po těch kolejích takhle zezadu. No. A co se týká té vyrovnanosti těch jezdců, tak třeba tam, já nevím, dejme tomu byl Martin Michek, byl tam s Dušanem, který tam byl taky třeba poprvý. Z jakého důvodu třeba byste nejeli do toho 10. místa? Je to třeba tou zkušeností, protože když přijedeš na trať na motocross, tak Martina tam pojedete jako oba dva, si myslím úplně jako v klidu, ale na tom Dakaru on má takový jako konstantní výsledky. Je to těma zkušenostma? Nebo hele, Martin, čím je tam jako ten rozdíl tady u toho? Martin, já musím říct, že Martin je výborný závodník. Jo. Já jsem s ním teďka vlastně tam byl a viděl jsem, jak se na všechno připravuje, co dělá. A prostě za mě je to fakt jako profík. Takže ten kluk jako ví, co chce, ví, co to stojí, aby tam byl. Přece jenom byl taky, já nevím, kolikrát prostě podněkrát mistr republiky motocrossu. A hlavně za sebou, takže prostě Martin je Martin, občas má své řeči, to víme, já se s ním moc nemažu. Ale my jsme dobrý kamarádi a byli jsme velký rivalové v jeden čas. Ale co se týče té přípravy a těch věcí, co se týče toho Dakaru, tak je samozřejmě před náma, protože to už jede po pátý. Nemyslím si, že třeba pojede hodně rychleji, to si myslím, že ne, ale bude mít ty zkušenosti a nebude tolik bloudit s navigací a tak, a to pak dělá ten celkový čas. Jo. Jízda na motorce budeme mít tak nějak hodně podobnou, jo, i tu rychlost. Ale spíš, že se umí dobře a včas rozhodnout v těch daných a v těch krizových situacích, on to zvládne prostě hlavou. My ještě nemáme ty zkušenosti. No. A tam je takový slovo, tam máte, že zakufruješ nebo prostě se někde ztratíš. Jak je tohle možný, že jako odbočíš někde jinak? Je jasný, že těch míst, kam můžeš odbočit, je jako spoustu, ale přece jenom na tom roadbooku to vidíš. Ale jak se dobře v tom dá jako orientovat? Ty to vidíš, ale jako ono to je hrozně složitý jako vysvětlovat. Jo? Uh-huh. Ty to máš vlastně na obrázku jenom napsaný, že v 85. kilometru jedeš doprava, plácnu prostě na nějaký stupeň a jsou tam nějaký díry třeba, nebo jedeš, bude tam nějaký, budou tam kameny, musíš si dát pozor na to. A ty, když maličko někde zatáčku přejedeš a vracíš se zpátky, a neskalibruješ si kilometry, tak ono ti to počítá furt nahoru. A ty, když na tohle to zapomeneš, jo, aby ti ty kilometry fakt seděly v každý ty křižovatce, abys to fakt měl přesně, a když to neuděláš, tak pak třeba jsou úseky, kdy jedeš a vlastně ono už je to jako podle sebe, ty kilometry tě ženou doprava, ale ty tam vlastně bys měl ještě kousek jet a pak až doprava. Jo. Takže to je vlastně to, že ty si to musíš i počítat v té hlavě, když někde zabloudíš, abys věděl, kolik si máš ubrat, abys to skalibroval ty kilometry. A pak jsou věci, dneska už je, dřív to prej nebylo, ale nám to teďka hodně pomáhá, že když chytneš ten waypoint, který máš, tak on ti ty kilometry automaticky skalibruje. Jo, to je super. Jo, což je super. Jsi právě to je říkal, jako, že na každý odbočce to tam má, že by si musel tam něco resetovat, dejme tomu v uvozovkách, nebo? Jo, ne, což jako je velká pomoc, dřív to prej nebylo, ale tohle to je super pomoc. No. Ty tam ten odboček máš samozřejmě mraky, ale ten waypoint máš prostě jenom jeden, takže ty vždycky, já nevím, jestli to je po 10 kilometrech nebo po kolika jsou ty waypointy, které musíš jít. Takže těch 10 kilometrů musíš jet fakt jako hodně hlavou a hodně si to počítat ty kilometry, aby ses fakt neminul, protože a v těch odboček třeba, když jedeš po těch pistách, tak těch odboček doprava je tam třeba fakt jako mraky a ty musíš trefit tu správnou, jo? A to trefíš jedině díky té vzdálenosti těma kilometrama, protože tam jsou třeba 4, že jedeš doprava na nějaký stupeň a ten stupeň je furt stejný, akorát, že jedna se pak stáčí sem, druhá jede takhle, třetí takhle a čtvrtá jede takhle a ty máš je po tý čtvrtý, protože tam ti chytne akorát ten odbočovací bod na ten kap a pak vlastně už jedeš po cestě. A ona ta cesta jede a ona se pak třeba stáčí sem a zase se třeba vracíš, jo? To už ti tam pak jako ani neříkají. A z motocrossu třeba člověk podle mě není moc zvyklý se jako koukat do těch řídítek, nebo když tady to máš trošičku, víš,
Jaký to je dělá, jako v té to... rychlosti jako se kouknout jinam, než jedeš třeba? Že to může být nebezpečný, že? Je to hodně nebezpečný. No. To jako mě třeba dělá jako velký problém. Protože myslím si, že na motorce jezdit umím. Tohle všechno jakoby zvládnu. Ale skoncentrovat se a dávat vlastně pozor na jízdu, aby jsi netrefil nějaký kámen, protože těch nástrah tam je mraky. A do toho se podívat do té navigace, aby jsi věděl, kam máš odbočit, jaký kilometr, na jaký stupeň. Jo? Je to strašně moc věmů, který ty musíš prostě se ten jeden žík udělat. Jo? A ta je velký rozdíl oproti mně nebo těm rychlým klukům, že oni vlastně jedou, podívají se do toho. Jak se do toho podíváš, tak bys měl automaticky ubrat, prostě, abys jako nezávodil. Mě se do toho podívají prd a věděj. Ale já jedu a, jo, a teď takhle se do toho koukám, furt čumím do toho. Teď tam máš tři řádky a ty potřebuješ jenom jeden vědět třeba. Že? No jasně, ale pak třeba už navazají další, ten je třeba po 300 metrech a ty to musíš prostě vědět, abys věděl, kam máš jet zase. Jo. Takže to je, pro mě to děje velký, jako velký problém. To si myslím, že já musím jako do budoucna hodně zlepšit. A to mě mrzí, že jsem vlastně ani jakoby nemohl pokračovat dál, protože prostě ty zkušenosti mi tady to budou chybět. No, sbírat, no. A co se týká té hlavy, vlastně tam je to hodně o tom myšlení. Když jedeš motocross, a to teda furt srovnávám s motocrossem, ale podle mě to enduro bude dost podobný, že tam závodíš nějaký určitý čas, dejme tomu do hodiny, kdy se soustředíš na tu jízdu, že nemáš asi jinou myšlenku, ale tady přece jenom jedeš třeba 6 hodin. Jak to je psychicky jako náročný? Jsi schopný se zamyslet i jako nad jinýma věcma, než nad tím, co je před tebou? Nebo jako je to tak? Je to hodně náročný, jo. Je to, proto je to i tak nebezpečný, protože ta hlava je furt jako ve střehu a furt se musí soustředit. Ty vlastně máš, teď máš 450 km etapu a musíš tam mít nějakou tankovačku, jo, protože by ti nedošel benzín, nebo by ti došel benzín. Takže většinou je na nějakém 220 km od startu je tankovačka jedna a pak je třeba ještě nějaká, jo. Že to jako rozdělej, nebo dají jednu na 230 a pak už to dojedeš 220 km do cíle. Záleží, jak to mají udělané, že se jede hodně v písku nebo ne. Protože vidíš, že to hodně žere. Takže ty vlastně, když máš tyhle ty tankovačky, tak víš, že na ní máš 20 minut. To je neutralizační zóna, ty vlastně ji projedeš a teď v ní musíš. Máš na to 20 minut, máš nějaký úsek třeba 500 metrů, ty vlastně tím projedeš, nebo projedeš, vyjedeš do té neutralizační zóny, ta ti pípne, ty za těch 20 minut musíš natankovat benzín a můžeš se napít, najíst, jo, cokoliv. A pak zase přejedeš vlastně na start nebo na konec té neutralizační zóny a zase odstartuješ do svého času a zase topíš, jo. Takže máš ten 20 minut zhruba po každých 250 km, jako máš 20 minut na to, aby se zase zatavil a připravil trošku psychicky. Ale je to hodně náročný prostě, no. Fakt jako těch pastí a těch věcí, které tam jsou nebezpečné a skály a cokoliv, jo. Pak když jedeš vlastně vy 12 hodin dopoledne a to sluníčko je nejvíc nad tebou a jdeš v dunách, tak oni hodně splývají, ty to pořádně nevidíš, ty hrany. A sebe menší, prostě maličkost, tam jsou fakt 5metrový zuby, jo, a ty když to přehlídneš, tak skočíš dolů a to prostě naprtnou. Takže na tohle to se musíš jako dávat pozor, jo, fakt jako všude jsou kameny, teď jak už je tam hodně motorek, třeba jede před tebou, tak já jsem takhle kvůli tomu jednou vystoupil, protože jsem měl v drážce, která byla vyjetá, ale v ní byl šutr a ten byl zaprášený takovým tím fešfešem. Mm-hmm. Takže to ne, já jsem ho neviděl a najednou mě to vykoplo, letěl jsem v 80 přes motorku. A je to nepříjemný, aniž bych jako víš, ty si na to dáváš pozor a stejně mě to vyškolilo, jo. Takže je to fakt jako zrádný. No. A jaký máš třeba ochranný vybavení na to, jezdíš v té airbagové vestě, nebo tam už to je součástí, že ji musíš mít? Ty musíš mít, no, ty musíš mít tu airbagovou vestu, bez toho tě dneska nepustí. A je na klasické boty, ortézy, jako jedeš na motokrosu. A máš tu airbagovou vestu, no, na sobě. Tak si týhle nehodě třeba, nebo i při jiných, se ti explodovala ta vesta? Jo, to ona se vlastně se nafoukne, to jsi takový stuhlej. Ale zaplať pámu, že tyhle ty bezpečnostní věci jsou, určitě. Protože to nám hodně pomáhá, jako aspoň prostě nějak zase vstát a jet. No. Ty jsi na začátku říkal vlastně, že další Dakar by si chtěl jet, nebo určitě pojedeš, tak jak to pojmeš teďka, ten Dakar? Chtěl bych ho jet, dělám pro to maximum, samozřejmě je to prostě zase o financích, ale chtěl bych ho jet a chtěl bych asi jet malé moto, protože to je nejlevnější varianta pro mě. A ty jsi že dobrý mechanik, když do toho vstoupím, takže si myslím, že jako postarat se o tom motorku dokážeš. Jo, tak já si myslím, že tu motorku jako zvládnu, ale spíš jako je to pro mě
nejlevnější varianta. Mm. Jo. Sehnat motorku, sehnat peníze na startovný a pak nějaké věci okolo. A není to tak finančně náročný, jako kdybych musel za nějaký tým, kterýmu vlastně musí člověk, prostě tam si musí zaplatit dalšího mechanika, ještě doprovodný auto a další věci. Jo. Takže a to startovní do toho malého mota je stejný? To je stejný, jo. To je stejný. To je furt je to půl milionu, no, 450 tisíc. To je ústý. Startovný, no. Tak jo, tak tímhle bych možná uzavřel ten Dakar, já doufám, že se na něj dostaneš. A že si já doufám taky, já... pokecáme. Doufám, taky udělám pro to maximum a já děkuju samozřejmě lidem, mým fanouškům tady z rodní vesnice a všem lidem, kteří mě sem pomohli na to, abych mohl startovat na tom prvním Dakaru a doufám, že to vyjde a že na příští rok se líp připravím a budu moct si to dojet. Ok, to já ti jako přeju hodně štěstí a doufám, že to bude jako dobrý, ale teďka bych přišel ještě trošku k tvý kariéře, kterou už jsme jednou si spolu natočili, ale nějakým způsobem jsem to nevydal, protože jsem nebyl s tím úplně spokojený. Tak bych klidně pokecal o tomhle, že čas nějaký ještě máme a diváky to určitě taky zajímá. Jak se Jára Romančík dostal k motorkám? Jseš tady vlastně, bydlíš v lese, když to tak řeknu, v uvozovkách, takže jedině enduro, tak jak jsi se dostal k motorkám? Já, teď jsme v místnosti, kde jsme dřív měli zhruba 30 prasat a 4 krávy, takže jsme měli dobytek. A můj táta a vlastně můj výborný kamarád Vítěl Limr, to je takový jako rodinný příslušník, nebo naše rodiny se dlouho znaly a on jezdil motorky a on je starší zhruba asi o 6 let, myslím, abych nekecal. A ten mě tak nějak jako přivez první motorku, prvního fichtla na Baltomových kolech a já jsem začal tady vlastně nahánět ty naše krávy tady po loukách a tahal jsem holky domů, no. Vzpomínáš si na svůj první jízdu na motorce, jak kdy jsi ji dostal, nebo měli jste prostě fichtla v rodině, dřív to tak jako na těch, nevím, tom uvozovkách vesnicích bylo, že měl každý nějakou babetu nebo fichtla? Jo, já jsem na tom vyrost, já jsem na paře zase měl a jak říkám, měří mě postavili kuci tadyhle z toho fichtla, nebo táta s tím Vítěm. A já teďka nevím, v kolika letech to přesně bylo. A myslím si, že v 6 zhruba něco takového. Jsem tady začal drandit po poli a nahánět ty krávy. A pak jsem měl ještě po domácku jednu dělanou takovou Hondu. A s tím jsem začal tady už jako víc jezdit po té louce a už jsem se to začal užívat víc. A vlastně první motocrossovou motorku jsem dostal v 9 letech. Mm-hmm. A ty jsi dostal motocrossovou motorku, aby se s tím jako bavil, nebo jste už nějak třeba plánovali, že byste chtěli jet nějaký závod, nebo tady spíš se asi jezdilo enduro? Jak to bylo myšlený? No, dostal jsem vlastně motorku s tím, že vlastně Vítě jako řekl, že už bych třeba si mohl zkusit nějaký závod. Tak jsem dostal první Suzuki 80 z roku 91, stejný ročník jako jsem já. A vydali jsme se na první závody, co pořádal pan Janeček. Tak jsme jeli na první seriál a já, když si dneska vzpomenu, tak vlastně Vítě mě musel držet za blatník, protože já jsem nerošák na zem, když jsem byl mrňavej. A startovali jsme a oni mě nějak jsem kroužil, ani nevím, jestli jsem, poslední jsem nebyl, to se mi jako líbilo. Ale kroužil jsem a oni mě ukázali poslední kolo a já jsem nevěděl žádný pravidla, nic, jo. Ukázali mě poslední kolo, tak jsem byl do depa, jakože jsem byl první. Takže jsem samozřejmě jezdil kolem auta a čekal jsem, až ten Vítě přiběhne, aby mě prostě sundal z motorky a tam furt jezdím a ona mě furt mává, tě jedu a říkám, ne, jsem vyhrál, jsem první, oni ukázali jedničku, no, takže to byla taková moje první zkušenost se závodění. Takže to bylo fajn. Jako. Takhle jsem si vlastně užil své první závody, pak jsem tu druhou jízdu už jsem samozřejmě dal do cíle, už jsem viděl šachovnici, jsem viděl, co to je šachovnice. Se umluvám. Jsem viděl, co to je šachovnice. A no a tím vlastně já jsem začal jsem jezdit seriál vlastně pan Janečka, který ten dělal, pořádal ten Hobby Cup. Byl takový severočeský, středočeský jakoby kraj dohromady, spíš takových hobbyků a taková velká rodina jsme byli. Ale musím říct, že závodníků tam jezdilo hodně. Třeba na 80kách nás stálo na startu 50. To se v dnešní době vůbec nevidí. No a tímhle já jsem se vlastně nějak dopracoval. A závodil jsem, a pak jsme jezdili nějaký kraje s tátou a vždycky táta prodal čouníka.
co jsme tady vykrmili a měli jsme na benzín a na naftu a jeli jsme, spali jsme pod stanem a objížděli jsme tyhle ty všechny závody, tyhle ty východočeský kraje a všechno takhle jsme zase jakoby úplně začali. No. S tebe se stal i skvělý závodník jako celoživotně. Když jsi se dostal na první závody třeba mistrovství republiky, s jakýma lidma jsi tam jel a jak se ti mezi nimi vedlo? Já jsem shodou okolností měl docela jakoby i štěstí na to, že jsem potkal správně lidi ve správnou chvíli. Protože moje rodiče nikdy nějak extrémně finančně na to nebyli dobře. Takže jsem potkal pana Sekirku, který vlastně mi dal první angažmá s tím, že mě vlastně koupil motorky a zázemí na ty závody a jel jsem vlastně první mistrovství republiky v motokrosu v 80. To bylo v roce 2-3, co takový vlastně jenom vypnu zvuk. Jo, nás tady furt nikdo na to nehoní. Takže pan Sekirka mi dal tu možnost, abych já mohl pořádně závodit a dal mi to zázemí a tím já jsem se dostal vlastně do mezinárodního mistrovství České republiky, kde jsem začal závodit v 80, ale na těch 80 mi to nikdy nějak nešlo. Marek Sukup a Franta Smola a všechny tyhle ty kuci byly vždycky lepší, takže já jsem byl zhruba, jsem tam mezil kolem 6. místa, 6., 7. místa, něco takového. A potom, když jsi přešel vlastně na větší motorku, dejme tomu 125, v té době se jezdili hodně dvou takty. Jak tam ti to šlo? Už jsi se tam zlepšoval nebo jsi zlepšil nějakým způsobem i ty tréninky, protože jsi chtěl jezdit ty velké závody? Já jsem trénoval vlastně u toho pana Sekirky, ten udělal takový, jakoby, takový středisko pro mládež s tím týmem a ten mě hodně pomohl tím, že vlastně ze mě vlastně získával ty věci, které já jsem, nebo dával do mě ty věci, které já jsem neměl s těma zkušenostmi, ani můj táta, nikdo. Takže jsme měli trenéra, který nás trénoval jak fyzicky, jo, tak i technicky na motorce. A vlastně jsme tam trénovali hodně s Jirkou Bittnerem. To byl takový můj starší brácha. V týmu tam s náma byl ještě Milan Špičák. A s těmihle těma klukama já jsem trénoval a tím já jsem se získával dopředu. A když jsem vlastně přišel z těch 80. do těch 125, tak jsem přišel ve 13. Ve 13. jsem měl poprvé na 125. Na tu dváku jsem měl rok. Asi rok. No. Pak jsme se s panem Sekirkou rozešli. Bylo tam nějaké nedorozumění, takže jsme se museli rozejít. A já jsem vlastně skončil s motorkama, protože jsem už neměl nic. Byl mi 13, tak jsem si půjčil od bráchy kolo a začal jsem tady skákat na drtech, na kole hodně. A vlastně 30 roku jsem nejezdil. Vůbec. A pak jsem si vždycky půjčil někde motorku, nebo někdo mi půjčil nějakou motorku a to. A ten Vítě, že jo, Vítě Limmer, ten měl, získal od rodičů a od rodiny měli stavebniny, takže ten byl trošku víc finančně schopný. A on mi řekl, že je škoda ten můj talent jako promarnit a vlastně ten mi hodně pomohl. Pod ním ten mi koupil motorku a začal jsem zase jako tak nějak jako závodit zhruba pořádně asi v 16 letech. A já jsem vlastně v 16 letech jsem měl první velký mistrák. Mm-hmm. Na 4 taktu. A ne, na 4 pade hondě. Na 4 pade. V Holicích. Hnedka. V 16 letech. Jsme trošku potrénovali a on měl Hondu. Mm-hmm. Ještě vlastně, než mi pak koupil 2 pade, tak měl Hondu 4 pade. Říká, pojďme to zkusit. Tak jsem se na tom vozil a tak nějak mi to šlo, že jo, a říkám, hele, pojdeme zkusit prostě nějaký závod. Tak jsem v 16 letech jsem měl vlastně mistrák v Holicích, na to vzpomínám dneska. Kvalifikaci jsem se kousnul, nechci kecat, jo, ale vím, že jsem tam byl do 10. místa, což ty lidi byli překvapený, já teda samozřejmě taky. No ale po té kvalitě už jsem byl úplně vyřízený fyzicky. Tam bylo za frajery třeba, co tam jeli? Vlastně ty 4 pady, to jsou týpci, kteří dneska jedou, dejme tomu veterány asi. Vlastně tam byla celá špička, jako jo. Že jo, tak to jezdil to Péťa Bartoš, Míra Kučírek to jezdil, jo, Jirka Čepelák. Vlastně celá ta garda těch závodníků, jo, byly tam fakt jako všichni. Otrubek ještě jezdil 2 pady v tu dobu. Ale byla tam fakt ta naše špička
A já jsem se tam jako v 16 letech kousnul fakt desátý, takže do desátého místa jsem byl 100%. A to bylo jako, jsem byl překvapený, no, ale neměl jsem na to vůbec sílu, ani, ani tělo na tu 4 pade, takže první jízda a po 15 minutách mi to vypadlo z ruky a už se na to nesednu. A vrátil ses teda k 2 pade, šel si jakoby vrátil dolů do té své kategorie v uvozovkách? Vrátil jsem se do 2 pade a jeli jsme první pořádný celý juniorský mistrák. 16, no. 16, 17, 16, 16, no. A už teďka jsem trošku popletený, ale... To ty motokrosáři mají, jako. No, no to je. On ten čas pak hrozně letí. Udělí do hlavy. On ten, teď bylo nespočet. Ale pak jsem měl teda 2 pade a jel jsem juniorský mistrák a tam už to bylo fajn, tam už jsem jezdil na bednu a už to bylo docela dobrý, no. To bylo v roce 2006, to si pamatuju. Měl jsem novou KTMku 2 pade roku 2007 a tu jsem měl vlastně 2006 a 2007, dva roky jsem ji měl. Pak jsem ji s hodou okolností v březový usvětách jsem ji rozpůlil. Taky, a ty s těma svýma výkonama si se dostal vlastně i, že si dostal možnost, nebo nevím, jakým způsobem to bylo, to mi řekneš ty, do Ameriky. Jo, jo. Jak tohle to vzniklo? Tam se člověk jen tak jako nedostane. Já jsem vlastně pak samozřejmě jel tady, Vítě založil nějaký tým, za který jsem já jel, jo, takže to bylo prostě, Vítě mě táhnul a tady mě prostě držel ve všem. A v roce 2010 jsem udělal juniorský titul, že 2009 se mi to nepovedlo, 2008 jsem měl nejvíc našlápnuto, ale tam jsem si utrhl koleno, takže vlastně celá sezona byla, na jaře to bylo úplně super, tam jsem byl asi nejlíp, nebo dobře jsem byl připravený. A pak mi to nevyšlo a 2009 to bylo takový jako prostě furt náprd, nebylo to takový, jak bych si přál. A 2010 se mi podařilo udělat titul juniorský. A přišla nabídka, že Honza Ludvík, vlastně to byl bývalý hokejový hráč v NHL, v tu dobu dělal scouta New Jersey a říká, pojď, pojedeš ke mně, budeš se mi tam starat o děti a o farmu a o barák teda a já za to koupím motorky a pomůžu ti nějak závodit kanadský mistrák. Já jsem v životě nebyl prostě z baráku, takže pro mě jako něco úžasného. Říkám, jo jasně, anglicky jsem neměl ani slovo. Říkám, to bude zajímavý teda. No ale odcestoval jsem do Kanady. Přímo do Kamloops, Velká Británie, ne Velká Bekeca, Kamloops nahoře u toho, kluci píše mi to vypadlo, Blízká Kolumbie, no, Blízký Kolumbii a nádherný, musím říct, že ta Kanada je fakt úplně úžasná, kdybych jako dneska se měl někam třeba stěhovat, tak by to bylo asi tam, protože tam ty lidi jsou k sobě úplně, tam jsem nezažil žádnou zášť, jo, prostě závist, cokoliv se tam někde někomu stalo, tak ty lidi zastaví, zeptají se, jestli nechce člověk pomoct. Tady dneska, když tam někdo vstupuje, tak mu nikdo nezastaví, protože neví, co od něj bude chtít, nebo jestli ho náhodou mu nedá kudlu do zad, jo. Prostě tam ten svět je tam trošku jiný. Byl, teď nevím, jak to tam je, už jsem tam nebyl zase 12 let, ale opravdu musím říct, že ta Britská Kolumbie je úplně špičková a nažití nádhera. No. Spoustu lidí říká, že ty lidi tady u nás nebo tady v té Evropě jsou takový, že na všem hledají jako špatné věci a tam je to tak, že všichni hledají na všem jako ty dobré věci. Možná ty je to, pozitivní, no. Třeba je to možná i tímhletím. Jak se ti tam závodilo a s kým jsi tam třeba jezdil z těch dneska určitě známý jezdci? S kým ty jsi tam závodil a jaký tam byly pro tebe ty závody? Já jsem tam byl vlastně... závodil jsem, já jsem poprvé viděl... Dýna Vilzna přímo osobně a je to fajnový kluk, musím říct. Ten vlastně vyhrál ten kanadský mistrovství, ale v tu chvíli už byl v Americe a závodil za Kawasaki v Americe a přijeli se tam za náma podívat, tak jsme se nějak seznámili. Ale já jsem tam moc lidí nepoznal a v ten první rok, protože jsem se připravoval celou zimu a na prvních závodech jsem upadl. A borec mi skočil na nohu a zlomil mi holeň a lejtkovou kost. No. Takže pro mě první vlastně rok z mé kariéry v Americe nebo v Kanadě, tak byl vlastně u konce. Takže jsem teď co jako dál, no, tak jsem se vrátil domů.
dal jsem se dohromady a ten Honza Ludvík mi říká, pojď, zkusíme to ještě jednou, zkusí 4 pade a to. A takže já jsem byl hrozně vděčný, že mi vlastně tuto šanci další dal a Vítě to samozřejmě hodně finančně podpořil a já jsem mohl zase vodit tam. A už jsem teda přesedal na 4 pade, dal jsem kavu. Vlastně za nějaký, za ten jejich tovární tým v Kanadě, ale byl jsem béčkový jezdec. Se mnou tam jel vlastně Tyler Willipoto, byl brácha Ryana. Tak ten jel 4 pade se mnou, ten byl v tom háčkovém týmu samozřejmě. A Matt Gerke, který pak jezdil supercross výborně. Ten teda shodou okolností zrovna ten kanadský mistrák vyhrál. No a já jsem s těma závodil. Jel jsem kanadský mistrák, 4 pade, připravil jsem se zase fajn, protože Honza Ludvík mě připravil fyzicky, prostě jako hokejistu, fyzicky jsem byl našlapaný, úplně neskutečně. A na motorce jsem jezdil taky, byl jsem v Kalifornii, jsem trénoval, a takže to bylo fajn, byl jsem tam 3 měsíce v Kalifornii, prostě jsem poznal zase tratě a celý ten svět tam, jak to tam funguje, a ohromná zkušenost. Byl jsem tam vlastně a přijel jsem na první závody a já jsem dojel na nájmu a skončil jsem 5. Ono to bylo trošku na blátě, ale dojel jsem 5. No. Takže jenom lidi wow, prostě nějaký romančík tady z Čech a já jsem tam dojel 5. V tom kanadském mistrovství. To bylo dobrý, to byl můj krásný výsledek. No a pak se ono se to jede totiž na 2 části, je západní část a východní část. My jsme začali na té západní, že jo? Tam se jedou 4 závody a pak se přejíždí 5000 km na tu východní. Takže oni to mají rozdělený vlastně na takový jako 2 seriály, ale když to chceš je celý, tak abys udělal výsledek, tak to musíš je celý. Mm-hmm. A ty týmy se pak rozhodují po těch 4 závodech, jestli tě vemou dál nebo ne. No a já jsem dostal jako šanci, že bych to jet mohl dál jako jet mohl, protože jsem tam byl fakt asi do 10. místa v celkovém pořadí. Akorát v tom Edmontonu v kvalifikaci jsem mi chybělo, já nevím, asi 0,5 vteřinky prostě. Do 5 nebo tak nějak to bylo a jsem tam přijel do koleje a tam byla taková ta hlína prostě hrozně lepivá a jsem to tam složil a vlastně mi to otočilo nohu zase, no. Já jsem si utrhl koleno. Utrhl jsem si tam koleno, teď samozřejmě koleno oteklý, ale nechtěl jsem to vzdát, takže jsem první jízdu dojel 15 s tím kolenem a druhou jsem dojel dokonce 8 asi. Jsem se ještě zmáčkal, ale pak už jsem motorky museli sundat a bylo jasný, že to je prostě špatně. A tím to tam jako vlastně pro mě jako by skončilo, no. Takže to mě mrzelo, protože tam už prostě byla i šance, že se můžu stát i třeba továrním jezdcem a dostat se dál a mít nějaké finance za to. A tímhletím to vlastně pro mě skončilo, no. Takže já jsem se pak vrátil domů. Neměl jsem nic a scháněl jsem práci, tak jsem začal dělat v Chevroletu v Boleslavi. Vlastně Petr Měšťák mi dal velmi šanci, já jsem tam začal dělat v autorizovaném servisu a začal jsem si vydělávat nějaký kačky a říkám, ty, mě to furt táhne prostě těm motorkám a peníze jsem neměl, rodiče taky ne. A říkám, tak jsem potkal vlastně Dana Mládka, tadyhle ze Semil nebo Stanvaldu a ten vlastně přišel a říkal, ale já jezdím na motorce, ale já bagruju, že on dělá s bagrama. Mám tady Suzuki starší, já ti ji půjčím, ty pak prodáš a ten rozdíl, co jsem na ní prodělal, tak mi dáš a budem srovnaný. Říkám, ty jo, ale to je pecka, protože jsem neměl peníze na novou motorku. Takže vlastně Dan mě vlastně takhle postavil na nohy, půjčil mi motorku, já jsem začal trénovat, z práce jsem jezdil rovnou do Bakova, protože jsem jezdil do Boleslavy, jsem jezdil dělat, tu práci jsem měl. A z práce hnedka do Bakova trénovat a tak a jezdil jsem a přišel první mistrák, to se ještě jezdil ten Champs. Mm-hmm. A Čám se jezdil, ten se teda už teďka nejezdí a byla éra, kdy se vlastně jezdilo, že postupovalo z každé jízdy na velkým mistráku u nás 20 a 20, z 2 pade 20 a 20 semi z jedniček se postupilo jako do finálu. Mm-hmm. No a já jsem dostal možnost jet za Orion s tím, že jsem měl na té motorce, ale neměl jsem prostě už finance, takže jsem neměl na to si prostě vyměnit řetězovku. No. A já jsem se tam kousnul docela dobře a pak jsem jezdil 5. v té první jízdě a prasl mi řetěz.
vlastně jsem zase nedojel ten závod, protože jsem nepostoupil ani do toho 20. místa. Takže se to pro mě skončilo a nemohl jsem jet dál. Takže tam prostě to bylo takový nepříjemný. Oni teda samozřejmě mě pomohli, že tam ještě fungoval Luboš Strejček a Petr Kovář, ten tam je dneska furt. Takže ty mě pomohli nějak a nějak jsem jel, no ale nebylo to úplně to pravý ořechový. Pak jsem jel vlastně ještě ten Champs, tam jsem vedl tu jízdu a upad mi výfuk. Prostě ta motorka už byla prostě jako prostě dojetá, no. A v tu chvíli, jak mi upadl ten výfuk, tak vlastně za mnou přišel Míra Kučírek a dal mi šanci jít jako za něj. Říká, hele, zavolej mi zítra, dáme řeč. Říká, vykulený jako blázen, že jo, říkám, naštvaný, že jsem byl naštvaný, protože jsem zase nedojel. Prdlej šloup na výfuku, že se tam musel odvrtávat, no prostě nepříjemné věci. Motorka už byla prostě odjetá, ale na novou jsem neměl a já byl tomu Danovi prostě hrozně vděčný za to, že jsem dostal tu šanci a mohl jsem vůbec jezdit. A Míra, pak jsme se teda zavolali a ten mi dal to angažmá, já jsem začal jezdit za Max 2. A ty kuci mě vlastně ze mě udělali závodníka, no. No, co se týká té Ameriky nebo té Kanady, tak jako velká smůla pro tebe, ale myslím si, že to byla i velká zkušenost do toho života pro tebe. A co se pak jako stalo, že jsi šel na enduro? Že vlastně ty jsi udělal super výsledky v enduro, a jezdil jsi přitom jako i motocross. Cože jsi takhle přešel? Já jsem vlastně se vrátil 2013, jsem se vrátil zpátky, nebo 2012 jsem se vrátil zpátky z Kanady. 2013 jsem už jezdil tady s nějakou tu podporu a pak jsem šel do toho týmu Max 2 a ty kuci jako Míra Kučírek a Ivoš Winkler, tak ty mě hodně pomohli a dali mě prostě veškerý zázemí, co se týče motorek a dostal jsem od nich dodávku na jezdění a všechno jsem prostě měl zaplacený a pak jsem nejdřív jsem dostal, jsem furt chodil do práce a pak řekli, hele, dáme ti tady 15 000, něco takového a budeš chodit do práce jenom 2 dny v týdnu. Říkám, jo, tak to je hustý, tak jako mladý kluk, říkám, pecka, budu moc trénovat a pak mě teda dali už jako plný úvazek a já jsem už nemusel pak chodit do práce a musel jsem se věnovat jenom tomu a měl jsem fakt jako od nich absolutně všechno, těch motorek nespočet a veškerý materiál. Já jsem byl strašně moc vděčný. Já měl jsem i volnou ruku s tím, že mě vždycky bavilo ježdění na motorce a bylo mi to jedno, protože jsem tady kluk z lesa, takže jsem stejně jezdil do lesa. A tady můj kamarád, tady vůdce z Liberce, Kuba Šefr, tak řekl, hele, pojď, já jezdím enduro, protože on ho jezdil, pojď, zkusí si nějaký enduro sprint a to můžeš jít na krosce, protože jsem neměl endurovou motorku. A mu OK, tak jsem se to zkusil vlastně v roce 2015 první, ten jsem vyhrál. A říkám, jo, mě to docela baví a tak, a tam byl pan Pošík a ten na mě koukal a pak za mnou přišel a říká, hele, tyjo, ty se mi docela líbíš, Jaro, a nechtěl by si zkusit nějaký enduro? A říkám, jako proč ne? Říkám, nejdřív se musím zeptat kluku jako Kučírka Míry a jestli mě pustí na to, protože jsem byl jejich jezdec, jo? A oni si nikdy neměli problém. A já jsem vlastně začal takhle s panem Pošíkem, vlastně s Jirkou, který vlastně se bavíme do dneška, je to vlastně můj takový druhý táta. Tak s ním jsem začal jezdit nějaký enduro a on mě posadil na, aniž bych ještě nějaký enduro jel, nebo možná jsem jel jednu Evropu, teďka už nevím, to bych kecal, ale jel jsem vlastně 6. den na Slovensku. A když si vzpomenu na ty hejty, co on dostával, že jste mě tam posadil do toho vlastně trofy týmu, protože jsi jel trofy týmu, že se mu na to vyseru po 3 dnech a takový. A on mi věřil a vlastně hodil úplně na divokou kartu, aniž by mě jakoby pořádně znal, protože my jsme se znali fakt jenom chvilku. Ale hrozně jsme si padli do voka vlastně a od té doby jsem pak začal jezdit enduro. A s týmem Max 2 jsem jezdil motocross a vlastně s Jirkou Pošíkem, který mě prostě na to vždycky nějak připravil, půjčil mi motorku nebo to nějak zařídil, přes Štěpán Vondrák mi půjčil motorku na enduro. A tak jsem začal jezdit vlastně enduro v roce 2016 celý, jel jsem Evropu. Tam jsem skoro udělal mistra Evropy, jenomže jsem zase se zbyl držku. Takže jsem skončil jako druhý vícemistr, ne vícemistr Evropy, ale v absolutním pořadí.
Jeli jsme 6 dní ve Španělsku, tam jsem, nechci kecat, jestli 6 testů vyhrál absolutně úplně mezi těma továrníma jezdcema. Motocross jsem skončil vícemistr republiky, vlastně za Martinem Michkem. A byla dobrá, v roce 2016 to byla moje asi tak jako velmi dobrá, úspěšná sezóna. A po té 6 dní za mnou přišli ze Šerka a říkali, pojď si zkusit enduro, my ti dáme tady fabrickou motorku a pojedeš třeba za fabrický tým. Ale v tu chvíli za mnou přišel i Jirka Jankovský a nabít mi vlastně jet mistrovství světa motocrossu. A já jsem vždycky chtěl prostě si to zkusit, to byla moje srdcovka. Takže jsem enduro teda jako prostě oddálil a šel jsem cestou motocrossu. Jsem za to rád dneska. Podíval jsem se po celém světě, vodil jsem celý seriál mistrovství světa v MX1 v prestižní třídě. A celou sezonu roku 2017 jsem vodil a na rok 2018 mě Jirka Jankáč zařídil přípravu vlastně v Americe. Byl jsem mu trénovat u Colin Millsaps a tam jsem se připravoval vlastně od října, koncem října už jsem tam odlít. Byl jsem tam 2 měsíce, pak jsem se vrátil domů na Vánoce. Jel jsem tam znova. Musím říct, že tam jsem byl jezdecky, jako technicky připravený asi úplně nejvíc, co to šlo. Akorát jsem už si tak věřil, že v jednu chvíli jsem na té motorce byl tak uvolněný, že mě vytrstala díra a já jsem z toho vypadl. A jak jsem z toho vypadl, tak mě motorka trefila vejfukem a zlomila mi stehno. Příštivě ještě tak blbě. Ale furt jsem to viděl, jako, že to bude dobrý, že prostě jsem fakt měl našlápnuto. Vlastně byl tam, já jsem bydlel u Jordana Smitha, s tím se kamarádím dodnes a žil jsem v jeho baráku, mi dal tam střechu nad hlavou, byl mi pomohl a já jsem prostě tam s ním trénoval a trénovali jsme fyzičku, všechno jsme dělali spolu a jistil jsem tam jako dost podobně jako on v tu danou chvíli, než jsem se rozbil, takže to bylo jako fakt jako dobrý, musím říct. I nejlíp jsem se cítil na té motorce. No. Od té doby vlastně, co jsi jezdil tu mistrovství světa, tak tě můžeme vidět třeba na českým mistráku nebo takhle. Jak to máš dneska? Stíháš vlastně jezdit třeba motocross i enduro, nebo se věnuješ spíš jenom motocrossu a svý práci, kterou máš vlastně tady? Jak to máš teďka? Dneska to je takový, že spíš jako už se věnuju hlavně práci, věnuju se rodině, ale ty motorky mám furt stále rád. A takže jako já vždycky chci je tam, kde se mi to líbí a mám samozřejmě nějakou podporu od nějakých sponzorů, co se týče toho motocrossu, takže to bych jako chtěl asi nějaký závod asi jet, ne pojedu celý seriál, ale nějaký určitě, co mi prostě finance dovolí a práce a do toho bych si chtěl zajet i nějaký enduro, protože prostě mám ty vztahy jako se týče s panem Poštíkem, s Jirkou, prostě mám výborný a mám ho rád, je to můj, prostě byl to můj mentor, co se týče toho endura vlastně úplně ve všem a fakt máme vztahy výborný s ním. Takže já vždycky, když jsem s ním, tak jsem takový, si připadám takový jako fakt svůj a užívám si to závodění, že to je pecka. Tak ono toho endura u nás ani tolik poslední dobou není, mi přijde, že těch závodů ubylo o dost. Hodně, on už teda, on to byl totiž vlastně, on to řídil celý to enduro tady u nás v Čechách. A musím říct, že to fungovalo výborně za něj. Jezdili se závody, všechno se to odjelo, celá česká reprezentace fungovala, jo, všichni jsme měli nějaké podmínky, nějak to fakt jako to fungovalo dobře. Dneska už to má někdo jiný, ani nevím kdo a přijde mi, že to trošku upadá, to enduro celkový tady v České republice. No. Samozřejmě je to všechno o financích, ale ty výsledky, když jsme tam jezdili, tak jsme fakt byli, skončili jsme třetí na mistrovství světa, vlastně v 6 dní, jo. A ty peníze za to, že jsme skončili třetí prostě na ten autoklub a tam prostě museli přijít. Ale ta odevza od toho autoklubu pro nás jako pro jezdce už taková nikdy nebyla. No. Takže to bylo takový složitější, pak to člověka už ani jako tolik nebaví, protože chtěl závodit, ale ty podmínky prostě pro to nebyly takový, aby jsme
aby jsme mohli jet třeba celý seriál mistrovství světa a tak. No. To tady nikdo nepodporoval pořádně. A jak to vnímáš teďka, třeba ten autoklub, teď jsou okolo toho jako, nevím, fámy, nebo prostě se o něm hodně teďka mluví. Myslíš si, že třeba autoklub má něco na tom dočinění, že tyhle sporty jako jdou jako dolů? Já jsem, bych řekl pravdu, kvůli autoklubu jsem byl na disciplinární komisi. Takže... Nemusíme ho tady jako nějak to, ale jenom jak to jakoby vidíš, jestli do budoucna je to práce toho autoklubu s těma lidma a bude za chvíli se jezdit jenom ty krajáče, který zařizuje někdo jiný, třeba Evžen Zadražil nebo takovýhle jako týpci. Já jsem slyšel i loni vlastně, že ten autoklub ani nepomohl těm pořadatelům pořádně. A oni se štorcovali a vlastně udělali, chtěli se na ten seriál vyprdnout, těch východníček, nebo tak nějak ty kraje celkově. A za mě jako prostě ta podpora je špatná. A i když předtím byla, nebyla úplně výborná, ale aspoň nějaká byla, tak teď už podle mě není skoro žádná. A jde to celý jako úplně prostě do kopru za mě teda. Takhle, jak to já to vidím z hlediska teďka už lajka, jo, jako normálně pracujícího člověka, ale prostě přijde mi, že ten motorsport tady úplně zaniká a je to škoda, že některý ty kuci, jako je Vítě Marek a Julius Mikula, to jsou dneska mladí kuci, kteří mají talent a mohli by tu naši republiku aspoň někde proslavit, když se to někomu pořádně z nás nepovedlo a je to škoda jim prostě k tomu nějak nepomoct. A nevím, jestli třeba možná tyhle kuci už nějakou podporu mají, jestli fungují s tím autoklubem nějak, jako prostě privátně, ale já to nevidím, že by dostávali nějakou podporu, spíš je to hodně o těch jejich sponzorech, který mají a o jejich rodičích. No. A co se týká tebe teda a ty nadcházející sezony, tak můžeme se na tebe těšit na motokrosových závodech teda? Jo. Já pojedu vlastně, nechci říct celý český mistrák, ale chtěl bych, samozřejmě bych ho chtěl, ale když to půjde, tak bych ho chtěl udělat celý, pak bych chtěl letět nějaký enduro a chtěl bych se připravit jako na ten Dakar, no hlavně. To je teďka taková moje priorita. Poschánět na to ty peníze. Poschánět prachy, no, to je asi tak to nejdůležitější na ten Dakar, ale zase tady se u nás hezky svezu nějaký závody, se dostou dokonce i šestidenní ve Španělsku letos. Na to rád vzpomínám, že tam jsme byli fakt třetí. Takže tam bych se třeba chtěl podívat i na šestidenní za nějaký klubák, protože do trofíku mě asi nevemou. Ani bych nechtěl, protože já to nemám už výkonnost. Ale takže tak a vodit si to takový a prostě mít z toho jako hlavně radost dneska. No. Dneska já potřebuji hlavně vydělat peníze, abych uživil rodinu a nějak chod domácnosti. To je asi tak nejdůležitější pro mě a pak co zbyde, tak to můžu dát do motorsportu. Mluvíš teďka o rodině, tak na závěr by mě i zajímalo pohled vlastně rodiny na tebe s tou ambicí toho Dakaru třeba. Jakoby fanděj ti nebo zkoušej ti rozmluvat, že to je jako těžký. Moje celá rodina, se týče jako i mý ženy rodina, mě v tom podpořili až jako překvapivě úplně na 100%. I samotná moje žena, která vlastně proto nějaký stramus nebyla, tak když jsem se pak vrátil domů, tak mi řekla, že si to příští rok musím zopakovat, abych to dojel. A tak už mě vlastně jako pomohla tím, že jsem byl takový jako nakoplej, že dobře, tak OK, když mě to i doma jako do toho ženou. Takže za mě moje podpora z rodiny je úplně úžasná. A i tady jako vlastně z celý tyhle ty vesnice, kde žiju, a spousta fanoušků a faninek a prostě všech lidí, kteří mě sledujou na sociálních sítích, tak mě prostě ženou, abych to dojel, abych se tam vrátil a zkusil se to znova, takže já do toho dám maximum, aby se to tak stalo. A za prvý jsem si to mohl splnit, ten svůj sen, dojet si do cíle a pak bych chtěl i pro ně udělat nějaký výsledek třeba, aby si prostě řekli, že to bylo dobrý. Super, tak jo, tak já ti přeju hodně štěstí, doufám, že ti to vyjde a uvidíme se někde na závodech, aby jsme dali ještě řeč. Díky moc. Ale taky díky. Zatím.